Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u dalšího dílu z mé minisérie z F1 2019 týkající se historických vozů. Máme za sebou první díl, kde jsme se mrkli na ty nejstarší kousky a nyní pokračujeme cestou časem kupředu. No a rovnou před sebou na svých obrazovkách vidíte nádherný McLaren 1982, konkrétně tady McLaren MP4-1B. Také tento stroj byl svým způsobem revoluční a zapsal se do historie nejenom tady čtyřmi vítězstvími, které dosáhl, ale především tím, že to byl první vůz F1, který měl převážnou část tvořenou karbonem, ten monokok, tedy karbonový, což tedy nejenom, že zlepšilo bezpečnost, ale zlepšilo to vlastnosti, celkově to si mohlo umožnit snížit hmotnost toho vozu a karbon se používá ve formulích a nejenom ve formulích dodnes, takže tohle bylo průkopnické řešení. S tímto vozem svištěli po tratích John Watson a Niki Lauda a v útrobách byl motor Ford Cosworth, ačkoliv potom v závěru tažení tohoto modelu byl potom nahrazen, tuším, motorem Porsche. Čili tolik takovým drobným zajímavostem ohledně tohoto modelu. Pokročili jsme o pár let kupředu, jsme tady v roce 1982 a pojďme se vrhnout s touto mašinou na trať. Nejprve se můžete podívat dovnitř vozu na kokpit této mašinky a teď už půjdeme přímo do akce. Příliš do toho nechci kecat, ať si to můžete naplno užít. Nádherný zvuk. Velice solidně se také řídí. Možná by se mohlo zdát, že lehoun se nedotáčí, ví, ale není to žádný problém. A nepolíbíme se čampionu, protneme cílovou čáru a tohle je jedno kolo s prvním ze tří McLarenu, na které se v nejbližších chvílích podíváme. No a dámy a pánové, zde už vidíte neuvěřitelnou nádheru z roku 1986. Posunuli jsme se opět o pár let kupředu, nicméně zůstáváme i tentokrát u McLarenu. A tohle je naprosto legendární, téměř neporazitelný McLaren MP4, který pilotovali Ayrton Senna a Alain Prost. A tohle byla opravdu nezastavitelná mašina. Dokonce zvítězila v 15 z 16 závodů. Čili opravdu neuvěřitelné, v podstatě nebyla k poražení. Oba jezdci McLarenu skončili na prvním, respektive druhém místě v šampionátu. Čili tohle byl neuvěřitelný stroj. Tady to vidíte ještě jednou, v útrobách byl motor Honda, čili tady to partnerství mezi McLarenem a Hondou zafungovalo skvěle. Ne třeba tak extrémně dobře, jako můžete pamatovat z nedávné spolupráce těchto dvou značek. Čili úžasný stroj a jak se s ním pojede na trati, jak bude znít, už se nemůžu dočkat, snad vy také, a pojďme na to vlétnout. I nyní se nejprve můžete podívat dovnitř kokpitu McLarenu MP4 z roku 88 a hurá na trať.
Wow, trošku rozdíl ve zvuku. Zní to parádně. Je to podřazování. Velice dobrý zvuk. A také to reaguje dost rychleji na to podřazování, což je důležité samozřejmě. To jste neviděli. To by měl být doposud nejrychlejší čas, který jsme s těmito historickými mašinami zajeli. 1:22:540. No a dámy a pánové, do třetice všeho dobrého, jak se říká. Zůstáváme u McLarenu, tentokrát hledí teda McLaren MP4-5B z roku 1990. A tohle je opět mistrovský McLaren. Ayrton Senna s ním získal mistrovský titul jezdecký a získali také pohár konstruktérů, 6 vítězství, 12 pole position, opět motor Honda v útrobách. Týmový kolega Ayrtona Senny byl v té sezóně Gerhard Berger, čili další krok kopředu pro McLaren a tohle bylo pro ně velice solidní a relativně dominantní období, ačkoliv tedy Alain Prost se svým Ferrari byl velice, velice silným soupeřem pro Ayrtona Sennu, takže určitě to nebylo úplně jednoduché. Skvělý progres tohoto vozu, změny odolnosti toho monopostu, větší palivová nádrž, přepracované tlumiče, řazení, a byl to skvělý stroj, který opravdu dosáhl téměř na vše, na co mohl. Tolik tedy McLaren MP4-5B papírově a v muzeu, no a pojďme nyní opět znovu na trať. No a nyní už jsme v kokpitu prvního ze dvou předobjednávkových vozů, začneme tedy nejprve McLarenem. A je to za námi. A nyní pojďme na Ferrari.
No a když už jsme byli u té rivality Senna, Prost, McLaren versus Ferrari, tak u ní samozřejmě musíme zůstat. Zůstáváme v ročníku 1990, tedy rok poté, co jsem se narodil mimochodem. No a díváte se na tohle parádní Ferrari. Alain Prost a Nigel Mansell s ním úřadovali 3 pole position, 6 vítězství, ale přesto se nakonec z mistrovského titulu radoval dříve zmíněný Ayrton Senna s jeho McLarenem. Úžasný ročník, skvělá rivalita těchto dvou velikánů a neuvěřitelných jezdců. I zde proběhl velice zajímavý vývoj oproti toho předchozího vozu Ferrari 640 a snažili se, aby ten motor byl co nejefektivnější. Zlepšilo se chlazení, průtok vzduchu, upravila se aerodynamika, větší palivová nádrž a tak dále. Čili tolik Ferrari F190. Tohle je mimochodem jeden z těch vozů, který jste získali, pokud jste si předobjednali tu legendární edici, stejně jako to, jako ten předchozí McLaren 1990. No ale teď už dost bylo keců a pojďme na trať. No a nyní druhý z předobjednávkových vozů, tentokrát Prostovo Ferrari a vzhůru na trať. O poznání odlišný zvuk oproti tomu McLarenu Ayrtona Senny z téhož ročníku. 7 rychlostních stupňů dokonce na téhle mašině. Poslední rovinka před námi a to by mohl být doposud nejlepší čas ze všech předchozích testovaných vozů, ačkoliv vidíte, že na tom top speedu trošičku ztrácí. Akcelerace ovšem lepší a bude to překonání, nebude, bude to těsné překonání nejčasu. No a dámy a pánové, po drobné pauze se zase vracíme k McLarenu. Posouváme se o rok dál do roku 1991 a díváte se na McLaren MP4-6, pilotovaný Ayrtonem Sennou a Gerhardem Bergerem. Opět velice úspěšný a i tentokrát se povedlo s touto mašinou dosáhnout na mistrovský titul 8 vítězství, 10 pole position. A tahle vůz je zajímavý tím, že to je první z vozu McLarenu, který měl ve svých útrobách 12 válec, čili zajímavé, bylo to navýšení hmotnosti, ale povedlo se inženýrům McLarenu vše ostatní na voze přepracovat tak, že dohnali toto navýšení té hmotnosti a vybalancovali to pěkně a navýšil se tím samozřejmě výkon a byl to další z parádních McLarenů. Ačkoliv měli celkem solidní soupeře, zlepšující se Williams FV14, McLaren dokázal zvítězit, jak jsem říkal, Ayrton Senna mistr i v tomto roce. No a nyní se tady opět vracíme k McLarenu, tentokrát ročník 91.
Drobná chybička v té vracečce, ale přesto to vypadá na výrazný krok kupředu. Pouhý jeden rok rozdílu a jak můžete vidět, dokáže to udělat velký rozdíl. A je to za námi. Pojďme dále. No a dnešní díl uzavřeme tentokrát ničím jiným, ani Ferrari, ani McLaren, ale Williams z ročníku 1992 FV14B. Jezdci v tomto voze byli Nigel Mansell a Ricardo Patrese a tohle byl také nesmírně úspěšný vůz, který se zapsal do historie a budete si jej pamatovat především také proto, že Williams s touto mašinou přišel se systémem aktivního zavěšení, který výrazně zlepšoval jízdní vlastnosti a tento vůz byl naprosto dominantní. Debutoval ve velké ceně Jižní Afriky a vyhrál 5 úvodních závodů sezóny 92 a když se podíváme níže, vidíte, že Nigel Mansell získal rekordních 9 vítězství a získal mistrovský titul a Ricardo Patrese se také nenechal úplně zahambit. Mistrovský šampionát v poháru konstruktérů, parádní práce od Williamsu v kombinaci s Renaultem. Motor v útrobách tohoto vozu byl právě Renault. Takže skvělá spolupráce, neskutečná mašina a pojďme se podívat, jak se s ním pojede přímo na trati. No a nyní něco trochu odlišného od všech předchozích, většinou Ferrari a McLarenu, které se nám tady střídali, nyní tedy Williams s motorem Renault, ikonická mašinka, pojďme na trať. Výrazně lépe se s ním řadí, především teda jakoby podřazuje, mnohem lépe na to reaguje a rychleji. A i tentokrát to bude skok kopředu časový. Jsme v roce 92 a opět pouhý rok uplynul v tom vývoji oproti té předchozí 91, kterou jsme testovali a zase je tam znát výrazný krok kupředu. Atakujeme hranici 21 a povede se 11.369 s tímto Williamsem, kterým uzavřeme dnešní díl. No a to bude dnes vše, já vám mnohokrát děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, loučíme se pohledem na Williams FV z roku 1992 s systémem aktivního zavěšení a dokázali jsme s ním prosvištět trať v Kanadě v doposud nejrychlejším čase známy testovaných historických kousků, ale není to loučení úplné, protože se uvidíme v pořadí třetího dílu této minisérie a čeká nás další porce velice solidních mašin, poskočíme časově opět kupředu a budeme se blížit k hranici tisíciletí. Je tam celá řada nádherných, skvělých vozů a máte se na co těšit. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, hoďte like, pokud se vám video líbilo a brzy naviděnou, naslyšenou.